žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub. Ahoj lidi, zdraví vás Filip SRO a tentokrát vám ukážu hru Metin 2 Syndicate. Tato hra je velice mnou oblíbená. Nyní, jak si můžete všimnout, mám suru level 86 a nevím, co bych dále řekl. Je to VP sura, takže nejlepší má začarované brnění, začarovaný čepel a podle mě je to jedna z nejlepších ráz vůbec tady na Syndicateu. Můžete mě, někdo mi píše. Tak. Jak jsem říkal, level 86, to znamená vybavení mám tak v celku celkem slušné, i když je nic moc. Ukážeme si věci, jaké mám. Takže mám tu boty extaze plus 9, 7510. Jerovatý meč plus 9, taky 7510, prunka 35%. Hraní přilba 10, 8 pohyblivost, no je to nic moc. Bitevní štít plus 9, základní, hlavně, že tam je 7510. Náramek bílého zlata, který jsem si sám robil na plus 9 a sám jsem si ho točil na 7510. Houřářsky mi to tam spadlo. Na ušky 7510 vidíte, že ještě nemám dodělané. Tam akorát přijdou natočit vrchní body a to je tak všechno. A na hrdelník nebeských slz tam mám to je v podstatě ještě nedodělané, spousta těch věcí je ještě nedodělané. Ukážeme si PSko, vidíte plus 9. No tam ty spodní bony ještě natočit. Tam je to kolik? 10-8 inteligence, no na hovno celkem. Ale vidíte, kameny plus 6, spěch, vyhybko, obrana. Myslím, že můžeme jít na to. Já to střihnu teďkom. A ukážeme se až jak budeme expit na 90. Tak zatím. Takže jsem tu, jak vidíte, právě jsem byl na ostrov, kde jsou meteory level 90, neboli chamstivostí. Jak jste si mohli ještě všimnout, mám tady sluneční přilbu plus 2, sice není dodělaná, ale co už. Teďko tam do ní budu vrážet peníze do toho, tak uvidíme. Tak a my jdeme na to. Vidíme, že tady je celkem plno, takže jestli najdeme meteor, tak si tak jo, no, můžeme na to, takže nasedneme na koně. Můžeme jet. Ukaž, tady není meteor. Tady nebudou meteory, protože tu až to asi už bude všechno vyžráno, takzvaně. Já nesnáším modré děvky, které když si najdu meteor, přijede modrá děvka, aj po mě. Bůvka mě dá na skill. Co už. Kež kdyby tu byl nějaký meteor, ukázali bychom si damage. Ale to asi pochybuju. Tady je jeden, ale ten má žlutý, takže to necháme tak, jak je. Buď počkáme, než to. Aha, takže tu ne. Počkáme si tady na tomhle ostrově, by se měl za chvilku jeden zrodit. Podle toho, no, já už myslím, že by se mohl objevit. Co vy na to?
Tak může level 102 tady být, to já nepochopím ještě. Abych od level 100 chodil do swampu. To jsou nějací kreteni. Ty sebe tak zabíje jenom zabíjením. Tak jdem se kouknout potom nějakém meteoru. Jestli náhodou tady někde není. Ale vypadá to, že asi ne. Počkáme, až se zrodí, no, při nejhorším. 86, jeden meteor dává plus minus 3%, takže je to ještě celkem bez problémů. 10 meteorů, 30 meteorů a mám 90% zhruba. No, takže tady toto nepotřebujeme, že? No nic moc. Level 90, červené, no tak to nejsou. Jedu se kouknout dolů, jestli tam náhodou něco není. Já může 57 rubat, to nepochopím. No tak. Tomu dáváme malý damage, tak to. Ukáž, co tu je. Nic moc. Ježišmarja, modré, ne, žluté. Žluté asi nesnáším je. Byl jsem už žlutý, ale nesnáším je. Tak. Co se týká mojeho kompu, takže není zas tak moc extra kvalitní, takže omlouvám se za, když tak za menší lagy. No spíš za větší. Zatím bez problému, takže to je OK. Takže. Máme tady. Jako zrovna teď. Oh shit. Co to je? Ne? Na Sobovi tady jezdí, jak vidíte je vánoční event, takže to je celkem bez problémů. A vidíte, je tu meteor, takže si dáme začarované čepel, začarované brnění a strach. Nasedneme na koně, spodáváme se tady s touhle skupinkou stromů. A jak vidíte, spadla nám k si expert, což se hodí. Tak. Tak a můžeme na meteor. Jak vidíte, dali jsme si automatický útok, takže tak, jdeme na to. Tak, jo. Vidíte, ten damage není nějak příliš extra velký, je to tím, že jsem ještě nedodělaný, protože ty damage se pohybují normálně okolo 3-4 tisíc, kritik 6-7. Je to tím, že, jak jsem říkal, že ještě nemám celkem dobré vybavení, ale jak to bude dobré vybavení, tak já myslím, že to bude OK. Musím neustále dolečovat aspoň ten modrý a někdy občas ten i červený. Tak jo, no, 10 mega máme celkem v sajku už. Protože expertka, kniha mise expert stojí nějakých 10-12 mega. To prodávám za 10 a nejnižší cena a lidi to berou rychle. Jinak z těch meteorů nepadá nic moc a ještě sbírám mají červené byliny a ty runy, protože to se vždycky hodí. Knihu těžby nepotřebujeme, když mám těžbu na P, ale ty knížky se dají dobře prodávat, ale já je neberu. Promiňte, musím dolečovat rychle. Runa, už zase, to není možné. Kolik mi to bere, hodně. No a teď chcipnu, že jo? Nebo ne? Nebo chcipne ten meteor? Vypadá to dobře. Chcipněte. Bum. Není možné, nějaké driádry přežili, tak to je, zabijem takhle. Nevidím pořádně, kde jsou, tu jste. A dvakrát červená bylina, což je OK. Takže tu je jedna červená bylina. Tu je taky červená bylina, už máme dvě. Tak.
Co tu máme? Nefritové, zračí nůž, kniha ne... Tak, kniha proměny pro experty. Koní tam zavází. Tady je. Tady. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tady tohle. Hned si přečtem. Nevyšlo to. No, OK, no. Tak co, dáme ještě jeden meteor? Já myslím, že jo. Tak jo. Jo, je tady, takže to vezmeme klikou. Jak ještě? Začarovaná čepel, hodnota útoku plus 700, začarované brnění a strach. Nasednu na koně a jdem na to. Tak. Ten když teď uvidíte pěkně, vidíte, že se pohybuje 3, 4, kritik 7, 6, 7 až. 6 až 7. 6, teď tam padla 6, no 7. Je to tím, že je celkem malá průmka, 35%. Takže jo, dorubujeme tenhle meteor, já se s vámi prozatím rozloučím. Tak, dobijeme si takhle. Stříbra. Mé haluzasky spadlo tady plus zlata za 2 mega. Za 2. Takže to je celkem halus, pěkná. Jinak kdybyste měli ještě Eligna, rychlost útoku plus 30%, takže skoro se kate jako var, a což je tady výborné, nebo do svampu je to obrovská výhoda Suri, když má ty, jak se tomu nadal. A já nechci zemřít. A vidíte? Halus, další prut, tady je mega, není možné. Chcípněte. Takže, jestli se mi tahle hra líbí, ano, líbí se mi, protože je určitě s porovnáním s Metenem 2 Offikem, klasickým, s 2, je celkem na prd. Takže já tuhle hru doporučuji. Dám vám potom odkaz ke stažení do popisku videa a td. A já se s váma prozatím loučím. Tak ahoj.